Skutečnost předčila očekávání, mohlo by se říct o prvním společném posezení pro seniory v Josefově. Setkání pro ně připravili zaměstnanci místního obecního úřadu a s obavami čekali, kolik zájemců přijde. Když museli přidávat stoly a židle, měli už spokojený výraz ve tváři. Nazvali jsme to josefovské setkání, protože je to první setkání prakticky po nějakých 30 letech, kdy ty setkání tady těch důchodců a seniorů probíhaly v obci. A my jsme se je rozhodli na základě přání tady těchto našich starších spoluobčanů obnovit. A předpokládám, že zavedeme novou tradici zase tady v Josefově, už to budou josefovská setkání. Překvapili mě lidé staršího data narození, že v takto hojném počtu přišli. Počítali jsme někde mezi 20-30 lidmi, že přijdou, jich tady kolem 40. Vyloženě těch lidí v důchodovém věku mám za to, že tady máme nějakých 62, takže prakticky přes 50% je tady a to je krásné. U skleničky dobrého vína, zákusku a kávy starosta hosty nejprve přivítal. Pak otevřeli místní kroniku a společně debatovali o tom, jaké časy bývaly dřív. Dne 4. dubna 1954 byl znovu posvěcen dřevěný obrázek svatého Urbana. Obrázek tohoto patrona vinařů zhotovil před 40 lety František Vymyslický z Dolních Bojanovic. Vy jste zdejší kronikářka, jak dlouho se tomu věnujete? No tak letos je to 13 roku. Co všechno se zaznamenává do josefovské kroniky? Tak zaznamenávám většinou, co se tady děje. To znamená veškeré akce, co se tady staví, přistavuje, nových lidí, kteří sem dojdou, tak dojde vždycky za něma, zeptám se, jako jestli jich můžu napsat do kroniky. No tak vlastně celkové dění v obci. Je ve vaší kronice nějaká taková josefovská zajímavost? No ves tady třeba teda jako, jak jsem si teď pročítala, jak jsem si dělala ty výpisky z té první vůbec kroniky, tak tam, co mě teda překvapilo, bylo fakt, že hodně teda požáry. A co mě teda překvapilo, jak oni tady píšou hodně tím, ten dobytek, kolik měli ty jako tej drůbeže a těch prasat a toho všechno, což v dnešní době už vůbec není. Jako tady už tady nejsou pomaly ani slépky, jako už málo lidí, prasata to už tady nemá skoro také vůbec nikdo, jako, takže ono tak to strašně upadá. A to jako tam bylo také v tom jedném roku takové velké množství, takže jako to jsem s tím teda byla překvapena, to jsem se jí zepsala. Při večeři, kdy sálem voněly řízky, si mohli hosté připomenout díky reportážím regionální televize jich, co zajímavého se v Josefově během roku událo. Tady probíhá právě večeře, máme tady ochutnávku vín a poté proběhne promítání cesty za Rubané, kterou nám poskytli z obce Dolní Bojanovice. Dalším programovým zpestřením pro josefovské seniory bylo vystoupení místních mužáků, ke kterým se postupně mnozí se zpěvem přidali. Zeptám se, jak vám se tady dneska líbí? No krásné, pohoda. Co spokojená, plně jako je to úžasná atmosféra. A jsem ráda, že jsem sem šla, i když jsem se bála, že třeba první jako začátečnice důchodkyně, tady poprvé, tak jsem se bála, ale jsem ráda, že tady jsem. Určitě je to dobré, a že je to poprvní, doufám, že to bude teda víckrát a budeme s nás spokojení. Opravdu se mi tady líbí, no vidíte, všetci jsou spokojení a všeckého je do Boha. Náš víme se nezešli a doma už je brzo je tma. Ráno také dlouho tma, to člověk je pořád doma, já jsem po mrtvíci, to nemůžu chodit, to jsou odkázané, jenom dyně naši zavezu na vozíku a to jsou tam ráda. Pohodová podvečerní atmosféra svědčila o tom, že se hosté prvního josefovského setkání potkali na kus řeči rádi. A tak se s největší pravděpodobností příští rok na konci listopadu opět potkají.